Zástupce burgmistra mám pověření rady slovutného města Hradce Králové uskutečnění zvonění na městský zvon Augustin, který lil a ulil dobrotivým nákladem pana burgmistra, pánů radních a celé slavné obce Hradecké, Ondřej řečený Čáček, léta Kristova 1509. za primase Jana Věcheta a správce kostelního jmění Jana řečeného Karáska. Mistr Ondřej své dílo vytvořil ku cti a oslavě všemohoucího Boha, k oslavě a chvále milostivé Panny, rodičky slova Božího a všech svatých, a jsou velikostí jeho zvon v Čechách řečí jen svatovícký zvon Zikmund. Od léta Kristova 1581. zvon zvoní na Bílé věži a dnes u příležitosti návštěvy naší milostivé královny Elišky Rejčky bude jeho hlas znít znovu. Hlavní zvoníku, mistře Františku. Zde ti já, Martin řečený Soukup, předávám toto pověření od slovutné rady města ke zvonění, které se uskuteční u příležitosti návštěvy milostivé královny Elišky Rejčky. Nech dnešní zvonění přispěje k její nehynoucí slávě. Mistře, zvonění se uskuteční po dobu příjezdu naší milostivé královny. Rozuměl si pokynům, které ti tímto předávám? Pane Martine, pokynu rozumím a slibuji na svou čest, že zvonění provedeme poctivě a ohleduplně tak, aby zvon žádnou újmu neměl, aby radost svým hlasem i dalším generacím rozdávati dále mohl. Zvoniti budeme tak, aby jeho hlas libovu zvučně zněl a aby potěšil občany a pocestlí města našeho. Dnešní zvonění pod mým vedením provedou pasovaní zvoníci. Zvoník Martin Soukup, zvoník Miroslav, zvoník Michael, zvoník Vratislav, zvoník Josef a v neposlední řadě zvoník David. Zvoníci za svoji práci obdrží odměnu. To bylo jako mimo ještě odměnu. A to dva žejdlíky piva, skývu chleba a špalek slaniny. Na náklad obce a svoji odměnu obdrží v hospodě, jež se na Hradě nachází. To vše řádně do naší kroniky zaznamenáno bude. Děkuji ti, mistře zvoníku, že svoji práci tak poctivě a pečlivě zastáváš. Ale dříve, než ke zvonění pokyn dám, ubezpečím se, zda zvonění z dalšího nebrání. Davide, ty, co práci věžníka zastáváš, řekni, zda město v bezpečí je a zda zvonění nic nebrání. Pane Martine a vzácní sousede, ubezpečuji tě, že městu žádné nebezpečí nehrozí. Žádná cizí vojska ani loupeživé Labkové v dohledu nejsou, ani požárové a morové rány se městu nepřibližují. Město naopak zkvétá pracovitostí celé obce a už dnes žije vzácnou návštěvou naší milostivé královny Elišky Rejčky, kdy se velké trhy a turnaje rytířů dějí, mnoho piva a dobrých pokrmů se pije a sní. Dále na hradeckém letišti i létací stroje se předvádějí. V září pak proběhnou i další slavné akce, jako jsou Královéhradecké dožínky a 28. září pak oslavíme svátek našeho patrona svatého Václava. Bude to slavnosti vína burčáku, které se nazývá Hradecký koštíř, a tak bych mohl pokračovat. Zvon Augustin v nedávné době jsme očistili, důkladně zkontrolovali a proto
Pane Martine, mohu slavnostně prohlásit, že dnešnímu zvonění nic a nikdo nebrání. Občané města a pocestní, prohlašuji, že ceremoniím k dnešnímu zvonění bylo učiněno zadost a žádám zvoníky, aby s pomocí Boží zvonění provedli. Děkuji všem, kdo v tento slavný den přišel naši milostivou královnu a náš zvon Augustin pozdraviti a jeho libozvučný hlas si opět poslechnouti. Vážení měšťané Hradečtí i vy pocestní, přeji vám krásný a požehnaný den. Veličenstvo Eliška Rejčka, z Boží milosti královna česká a polská, markrabírka moravská, paní vělých měst Hradce, Jaroměře, Chrudimě, Mýta a Poličky. Nejvyšší podkomoří a maršálek království českého, pan Jindřich z Lipé.
Michálek, pan Ivan Demerpa, schodí Beatry. Královním stolník, pan Posadovský z Posadova, schodí Vladimíro. Královní lékař, pan Amád Hradecký, schodí Lenkou. Tento den, kdy můžeme být po letech, které jsme museli trávit mimo Čechy, opět v našem královském městě Hradci, tak slavnostně uvítání. Jsme nesmírně potěšeni, že tak okázalého přijetí se nám dostalo zde, v městě, které jsme si právem zvolili za své sídlo. I má nádhernost patří vám, ctihodné město. Lehčej a radostněji se nám na cestách našich vede, je-li lid tak dobrý a zdravý a vřelý jako zde. Zdravíme veškerý lid hradecký od tohoto času až navždy. Zahajuji slyšení u jejího veličenstva královny. Pan Meinhard, rychtář hradecký a slovutná rada městská. Vaše veličenstvo, je nám velkou ctí v tento slavný den přivítat vás zpět v městě Hradci. Taktéž i předního muže království našeho pana Zlipé i celý váš dvůr. Jakožto správci města tohoto je pro mne milou povinností předat vám jménem svým i veškerého lidu hradeckého tento klíč od bran městských. Doufáme, že se správou města tohoto spokojena budete. A po dlouhé cestě ve zdejších klidný odpočinek i příjemné rozptýlení naleznete. Vaše veličenstvo, přijměte také mistry cechovní, aby vám předali drobné dary a plody své práce. Děkujeme, pane Meinharte, jakožto i lidu hradeckému za vřelé uvítání a s radostí klíče od bran městských přijímáme. Na dobrou vůli přijímáme všech těchto darů s rukou poctivého díla. Je nám dobře znám věhlas mistrů zdejších, zvláště pak mistrů cechu Soukenického, jejichž plátno je proslulé
široko daleko. Jsme nesmírně potěšení, že po letech odloučení můžeme opět stanout ve zdech města tak pevného a krásného, jakým jest Hradec. Není žádným tajemstvím, že Hradec je nám ze všech našich věrných měst nejmilejší. Nemyslíte, pane Jindřichu? Zajisté, vaše milosti. Pane Richtáři, od tohoto dne královna i celý její dvůr bude sídlit na hradu Hradeckém, protože zde se cítí jako doma. Dále pak v tento slavný den provětší slávu a rozkvět města Hradce, ale i ostatních věrných měst, práva vám již udělená, budiš touto listinou potvrzená. Vždyť, co bychom to byli za královnu, kdybychom se o města naše nestarali a bránili jim tak v užitku. Vyslechněte nyní vůli naši pro časy příští a budoucí. Pane Čeňku, my, královna vdova Eliška Rejčka, z boží milosti královna česká a polská, markrabinka moravská, paní věných měst Hradce, Jaroměřech, Rudimě, Mýta a Poličky. Ve jménu svaté a nerozdílné Trojice, aby naše moudré rozhodnutí zůstalo pevné a neměnné a nikdo, jak v přítomnosti, tak v budoucnosti, již je nemohl měnit, ve známost činíme všem, jak přítomným, tak budoucím, že práva udělená našim zemřelým manželem Rudolfem Habsburským městům Hradci, Jaroměři, Chrudimě, Mýtu a Poličce slavnostně stvrzujeme. Jmenovitě pak právo várečné, vymezení právní ochrany, vymezení daňové povinnosti koruně, slib královské ochrany měny, vymezení stříbrného práva mílového, vymezení ochrany majetkových práv, privilegium podporující stavební rozvoj měst, právo mílové a potvrzení a podepření všech doposud udělených privilegií a milostí. Dáno v Hradci měsíce září, léta páně 1308. Vaše veličenstvo, co nejúctivěji vám děkuji jménem svým, jakož i jménem všech bydlitelů města Hradce za pocty, jich se nám dostalo. Pane Meinharte, času bude-li, rádi bychom více zvěděli o rozvoji řemesel v kraji i o práci tvé. Připoj se nyní k družiníkům mým, usadni vedle nás a buď nám po tento den průvodcem i rádcem. Vaše veličenstvo, bude mi velkou ctí. A nyní, vaše veličenstvo, přijměte prosím s pohárem vína
i malé rozptýlení oka i ducha. A proto žádám všechny kejklíře, kumštýře a jiný lid zábavný, aby před tvář jejího veličenstva předstoupili a umění své zábavné a kejklovné nám předvedli. Už je to tam. Oh,
byla hada. Našich paží vkládáme osud země, vyžaduje-li to její budoucnost. Nechť každý ocení váš um a ví, že jste schopni účinně čelit všem nebezpečenstvím i škůdcům, jež by země koruny i jejich lid ohrožovali. Pane Čeňku? Její veličenstvo Eliška Rejčka, z boží milosti královna česká a polská, paní věných měst, nyní zve všechny urozené měšťany, lid prostý hradecký i lid přespolní, pod hradby městské, kde ukázky vznešeného umění jezdeckého za malý okamžik ukázány budou. Zdejte hold, královna odchází. Thank you.
Její veličenstvo Eliška Rejčka, z boží milosti královna česká a polská, markravěnka moravská, paní věných měst, Hradce, Jaroměře, Chrudimě, Mýta a Poličky. Nejvyšší podkomoří a maršálek království českého, pan Jindřich z Lipé. Vrátili zpět do této země. Rozhodli jsme se usadit v Hradci nad Labem a vytvořit zde město krásné a vznešené. Hradby městské znovu opevniti a hrad hradecký přestavěti na sídlo hodné nejen královny, ale i celého našeho dvora. Svá milovaná věná města zkrášlovati a starati se vroucně o svůj lid. A aby po nás nezůstalo jenom jméno, nech zde, na tomto místě, katedrála svatého ducha vystavěna jest pro slávu boží a věhlas města Hradce. Ta pak bude tvořit neměnou dominantu města nad soutokem, stejně tak jako já, ochránkyní a patronkou města navždy budu. Náš vřelý dík patří vám, veškerému lidu hradeckému, za přijetí, jehož se nám dnes od vás dostalo. Proto pozvihněme číši a připijeme tak na další rozkvět města Hradce, na vstřícnost a věrnost lidu zdejšího. Nechce tedy Hradec na Labi, zvaný též Králové, stane po další generace chloubou a pýchou všech jeho obyvatel. Buď nekonečná sláva Hradci, jakož i zemi české, na nekonečné věky věků.